Čau, já vás vítám u dalšího dílu. První díl byl vlastně stream, kde jsme streamovali. Já jsem za kamerou šel asi ještě dalších 1000 bloků dál. To jsem zjistil, že to nebyl malý ostrov, ale prostě mega ostrov. Tak jsem šel dalších 1000 bloků dál a našel jsem tohle místo, kde se mi docela líbí. Moc zvířat tu sice není, ale to teprve bude. Protože to je šmoula a moulinka. Nebo noulinka, ale to je spíš moulinka. No. Jsem se podíval na nějaký hráče. A vlastně tady to teďko vykácím, víte, že mám asi 30 semínek, protože jsem to jenom prošel. Takhle jsem prostě jenom šel, že jo. Trošku jsem to tady začal prosekávat. Tady to místo je takový pěkně učen na můj baráček. Že jo, tamhle můžou být pak automatické farmy a všechno. Takže to je úplně nádhera. Takže já si to tady takhle trochu prosekám, já vidíte, že tady jsem sekal. A až sem to chci takhle prosekat. To je celý, takhle prosekáme. Je to teda z multiplayeru, není to z ostrova. Protože mám značný problém teď, musím vyřešit s touto sérií. Proto jsem se rozhodl, že budu natáčet tady tu sérii, abyste úplně nepřišli o ty videa. Takže šupity presto, už máme skoro stack semínek, což postačí na dost velkou farmu. Když tady jsou oškliváci. Tamhle pak, nemyslete si, že tady je jen velký prostranství. Tamhle kousek, víte, tamhle už je les. Tamhle jsou zombíci, kachny a podobně. Ale já chci les, tak mi do prdele v les, tak cítně. Možná budu dělat prostý videa. Já nevím, jestli tady mám set home do prdele. Uvidíme, kde se objevíme. Kde to jsem? Já nevím, na jakou stranu mám jít. Ne, my jsme tady, já jsem si tam nedal home, já jsem to věděl. Aspoň uvidíte vodopády, co jsem našel, ty jsou tady kousek. Pane bože, to si děláte srandu. No, snad jdu dobře. Předtím jsem taky šel někudy tudy. Tady podél vody. Čau, Kripo. No, svých 40 něco jsem jak už asi neuvidím. Jo, tady už jsou ty, jak vidíte, ty vodopády, co jsem myslel. Teď jsem si chtěl zabydlet původně, ale potom se mi to teď nějak přestalo líbit, protože jsem si všiml, že tamhle je to přemostěné, tamhle je dřevo, tamhle nahoře je dokonce malý baráček, takže no, čemu to plem pryč. Já to střihnu, dojdu tam a
Za chvilku se nám ozvu. Já si tady nahrávání, takže za chvilku čau. Takže čau, jsem zpět. Byl to docela dlouhý střih, asi hodinový. Byl jsem mezi tím totiž ještě ve vaně. Vidíte, že mi tu vyrostlo pár stromků. 4 konkrétně. Byl jsem v lese natěžit nějaký dříví ještě mezi tím. Nějaký jídlo jsem si obstaral, písek, na nějaký věci. A tamhle jsem zasadil políčko. Ale abych všechno neudělal za kamerou. Takhle, abych nedělal všechno za kamerou, tak to uděláme takhle. Teď si vezmu krumpáč a meč. Půjdu natěžit tady dolů. Si skočíme natěžit pár cobblestoneů. A mezi tím, co dám pak vypalovat maso, tak půjdeme ještě kopat, protože to musíme rozjet do začátku. Rovnou si nakopu i na lepší krumpáč. Tak, teď se vrátíme. Dal jsem do craftingu, teď se mi to trochu seká. Takže dáme si takhle. Tak tady. Už jsem dneska trochu unavený, takže tenhle díl bude kratší. Teda jestli vám to nevadí. Tenhle díl bude jenom 10minutový, ale zítra to mi nahradím, zítra natočím hodně dílů, hodně toho vydám na YouTube, takže se máte na co těšit. Takže já zatím položím pec, vezmu jídlo, vezmu dřevo, moment, takhle a takhle. Hodím takhle. Takhle 5. Zbytek dřeva si dám sem. A ten stek taky. A jdu si natěžit ještě nějaký kámen. Jak tady fakt víte, že jsem si zasadil takový políčko, jsem si to udělal. Tam máme dokonce i koníka, máme i tam koníky pak. Takže až budu mít sedlo nebo slime bally nebo něco. Ten adesit je pak pěkný, takže ten si taky natěžím. Z toho se pak dělají hezký bloky. A nic se to nemusí vypalovat, koukejte. Stačí dát takhle 4. Máte z toho polished adesit. Ale ten je strašně pěkný pak na cesty, takže toho nabereme taky dost. Ale zatím ne tolik, zatím potřebujeme spíš dost koblu. Aspoň tak koblu natěžím, tak 2 koblu. Lepší než na Skyblocku, tam koblu budu těžit za kamerou. Protože to je strašný, úplně 2 hodiny čumí na to, jak já tam těžím kobl, to není nic záživného. Asi zhruba jako tady, že jo? Až pak budeme banishminovat v velkým, tak už to bude trochu lepší. Ale to budeme zase až někdy v livestreamu. Tak on to budeme dělat tak, že každý 10. díl bude livestream. Takže počítejte s tím, že zítra budete mít ještě livestream, protože na zítra chci vydat alespoň 8 dílů. Takže budete mít ještě jeden live.
Ale ten už dám, no možná bude až v neděli. Ale natočím pozvánku radši a to. Protože na mě kouká tak pár lidí, že jo, tak natočím pozvánku, aby věděli, kdy to je. No, já jsem takový dost unavený. Já už občas ani nemluvím člověče, protože fakt nevím, co mám říkat. Pak zítra budeme hodně těžit, hodně prostě chodit, že jo, budeme se snažit postavit nějaký ten baráček už. Uděláme si resku, kterou si udělám asi ještě i teď. Jo, teď si naházíme zatím ty věci do čestky. A najíme se, protože už to máme vypálené, protože mám 30. Že by se mi to doplnilo. Ne, já jsem tam vlastně tamto. Tak dáme ještě vypálit kuře, ať pak máme co jíst. No a já točím kolik? 11 minut. Ještě máme 9 minut. Ještě pár minut máme, tak co s tím uděláme teď? Co s tím teď uděláme? Asi půjdeme jen tak těžit dřevo. Já do příštího dílu natěžím nějaký dřevo. Ale v příštím dílu určitě půjdeme branchminovat, takže určitě v příštím dílu zase, teď už jsem unavený, no. Takže vám to řeknu ještě jednou, takže určitě v příštím dílu půjdeme branchminovat, určitě půjdeme ještě natěžit nějaký dříví a určitě budeme pěstovat obilíčko a tady rozmnožovat naše slípky, které tady jsou. A tady se budeme snažit, vlastně tam jsou pak taky koně. Tamhle, že jo, tam máme asi 3 koně, nebo, no 3 koně, víte, tam už vidíte hlavu. Tamhle už vidíte hlavu. A já tamhle vidím nějaký kobyl, tam se chci jít podívat, co to je. Doufám, že tam není láva. Nebo voda. A to není kobyl, to je voda. Ona to je voda. Tady vidíte 2 koně, tady někde ještě ten třetí, ten je úplně hnědej. Tamhle. Takže já se teď vrátím domů a uděláme tu resku a už asi ukončíme dnešní díl. IP na tenhle server dám do popisku, kdybyste chtěli. Kdybyste tady na tom serveru taky chtěli hrát, tak vám dám tu IP do popisku. A můžete si taky zahrát na tomhle serveru, můžete navštívit i moji plošku tady. Ale pochybuju, že byste se sem někdy na mě dostali. Jen tak prostě z pěšky to asi nepůjde. Tady se vezmeme písek. Tak, tady odsaď. Uděláme jednu vysokou desku tady. Doufám, že jsem ti nezničil tu desku. A druhou uděláme docela hluboko.
Já musím jít podle toho křivě totiž, takhle, takhle a takhle křivě, že jo, musím jít. Aby se mi to vytvořilo. Právě, že můj pozemek bude hodně velký. A zrovna někde tady. Můj pozemek bude končit. Ale povede hodně hluboko. Takže, když dovolíte, já si skočím prokrumpať, ať se můžu prokopat. Ale koukám, že za chvilku do příštího dílu už budeme mít hotový i nějaký obilí. Takže teď si tu vezmu krump. Zase si tam doběhnu zpátky. No, tady to se ani tak neseká, ten multiplayer. Tak. Tady se prokopu zpátky. Tady se prokopeme dost hluboko. Tady jsem našel hnedka i železo. Tak, to by mohlo stačit. Tady byl předtím sekundární, výborně. Tady to konce tady také zahrabu. Schválně se mi to napíše do toho, že jsem... Jo. Pekisek found 8 iron ores. Našel jsem 8 iron oreček. Ne, já to položil pod sebe. Takže já to teď kopu se až nahoru. A dokonce to dělá jak rescrete, ne, že jo? Rescrete. Zkusíme to. Res. Sre. Te. Taky. Sek. Velikost oblasti překračuje povolené limity. Aha. Tak já si to zmenším, já si to udělám, dejme tomu tady odsaď. Tady, protože můžu kopat znova, třeba najdu ještě nějaký další iron ore. Až primární. A sekundární uděláme teda zase tam. To už by mohlo být lepší, protože ten pozemek je hodně malý teď. O dost menší a teda aspoň když tak ještě posunu ten primární bod, ten sekundární takhle. Tak, a teď. Furt překračuje povolené limity. Mě zajímalo, jaký jsou ty limity.
Počkej. Res info. Ještě oblak, tak. Tak sekundní bod uděláme tady, no. Nedá se nic dělat. Takže sekundární bod. Já se zase skopu dolů. Tady se prokopeme pár bloků, protože si vezmu svůj super krump. A jukneme ještě, jak dlouho nahrávám. 21 minut. No nevadí, tak máme tuhle rezidenci a ukončím díl. To je vidět automatickou farmu, nepotřebuju, to už mám. Primární. Tak a teď když dáme rescreen packy. Třeba je to moc nízko, tak to zkusíme trochu víc. A jaký jsou prosím tě povolený limity 64 bloků a 64 bloků? No co by tohle mělo? To nevadí, tak já tak to vyřeším za kamerou, tu resku a to. Takže s pohledem na zatím stávající věci vám děkuji, že jste koukali. A u dalších dílů to už budu probuzený, tak se těším na další díl s vámi, takže zatím čau.